videa ze hry Happy Meals. Ano, Happy Meals. Tak. Nevím. Jo, shiftem. R. Dáme to znova. Jo, a trefili jsme ho. Tak. Ale nezabili úplně. To je blbý. Musím to dát znova. To prostě dám. To prostě dám, pardon. A přímo do srdce, ale nedali jsme to. Tak, to je blbý, lidi. To je blbý. Jdeme na další. Tak start. Tady máme kolaře, koukám. Jsme vysvělné kolaře. Skočili. A jedeme dál za vedlivým. Jsem se zachytil, co to je. Fuj, spider. Tady se nedostanu. Vypadni. Spider. To je správný spider tuto. Kvůli tady panu Spiderovi to musíme dát znova. Tak, jdeme, tady jsme. Tak, hezky pomaloučku a všechno půjde. Tak, tady vyskočím. Jo. Počkejte. Počkejte. Jo, běží. Kouknu se, kolik nahráváme. 3 minuty. Tak, jdeme, počkej, já se kouknu, už mi to, jo, běží, pardon, a právě se mi to buglo. Tak to dáme znova, pardon lidi, že jsem to musel dát znova, pardon, že jsem mluvil, nevidím, jo, jdeme pryč, tady nějaký to už jsme, tady už jsme byli. Za tím pavoukem nechápu, co máme dělat. To zjistíme, lidi. Pardon, že jsem mluvil, já se soustředím. Lidi, koukejte, to je hrozný hůz. Já jsem z toho chce jít nikam. Fujky, ale jedeme dál. Dáme lidi a jdeme někam, kde nás něco vyskočí, tak se když tak lekneme. Lekneme se, hodně. Tam něco, tam máme tam. Tak ho
Zas nás mi to rozbilo se o hlavu, tak to bylo dobrý, že se mi to rozbilo o hlavu, jau, aha, nějaký blbý. A tak to jsme nedali lidi, co mi prostě nejde Happy Meals mi nejde prostě, tak to je blbý. Tohle jsem nehrál, myslím. Nevím, co mám dělat. Au, tak to mě bolelo. To byla nějaká lékačka. No, a jo. Nebude? To je divný. Tady jsou vždycky lékačky. Nápověda. To tady mám tady. Se to točí, lidi. Tak tohle nechápu a rád bych to sice dohrál, ale pardon, jsem přestal mluvit, jestli to mám hrozně moc na hlas, tak mi napište do komentáře. Jo, tady jsme asi přiletěli z rakety. A tady to je blbý. Hrozně. Moc jsme, my tam nesmíme prostě skočit. Tak bych to zval. Hele, my jsme jít chudák, nějaký bezďák. Hele, ne. Tak to je lepší. Vidíte, ten černý je černo do jogurtu. Je. Bravo. Taky nějaký blbý tady skončil. Takže jdeme to znova, jsme tam uvízli.